Já vás všechny zdravím u tady toho videa. Tohle video bude zase trošku jiný než poslední předchozí videa. A to proto, že dneska vám chci zase po delší době ukázat všechny jídla, které za celý den jím. V současné době jsem začal redukční fázi, snažím se snížit množství tělesného tuku. A to proto, že od září do konce prosince jsem měl nabírací fázi, kdy jsem se snažil o budování svalové hmoty. A samozřejmě, že při tom budování svalové hmoty jsem nabral i nějaký množství tělesného tuku, který nechci a kterýho se teďkom chci zbavit. Moje současná forma vypadá zhruba takhle a teď mám následující 4 měsíce na to, abych schodil nějakých zhruba počítám 6 kilo, který mi stačí k tomu, abych měl takovou formu, s jakou budu spokojený a jaká se mně bude líbit. Takže můžu redukovat tuk poměrně pomalu, což je velká výhoda, protože by to mělo znamenat, že nebudu přicházet o svalovou hmotu a že ta výsledná forma by mohla být pěkná. Dneska mě čeká sníst 3400 kalorií, to je hodnota, na který začínám svoji redukční fázi. Čeká mě sníst 243 gramů bílkovin zhruba, což je přepočtu 2,7 gramů bílkovin na 1 kilo mojí hmotnosti. Někomu se to třeba může zdát hodně, ale já už mám vyzkoušený na sobě, že tahle hodnota mi vyhovuje, na tý se cítím dobře. Podle dostupných vědeckých důkazů vyšší příjem bílkovin nemá žádný negativní vliv na kosti, na ledviny, na játra a na další orgány, takže by to mělo být naprosto v pořádku. Já už vyšší příjem bílkovin mám nastavený řadu let a zatím jsem naprosto bez problému. Potom mě čeká sníst zhruba 99 gramů tuku a 368 gramů sacharidů. Jdeme na první jídlo. Ještě předtím, než se pustím do prvního jídla, tak si dávám vždycky sklenici vody. Dřív bych vám asi řekl, že sklenice vody je důležitá pro to, aby vám nastartovala metabolismus a že byste to měli určitě dělat. Dneska už si to úplně nemyslím, pravděpodobně to tak není, že byste potřebovali nutně ráno skleničku vody, aby vám nastartovala metabolismus, ale stejně si vždycky ráno jako první sklenici vody dávám a to hlavně z toho důvodu, že když je člověk zejména v redukční fázi, tak když se před jídlem napije a potom se jde najíst, tak má větší pocit sytosti. Prostě ta voda, když ji přijmete před jídlem, tak vám dokáže způsobit to, že potom jste víc zaplněný a třeba jste sytější, i když si dáte jenom menší množství kalorií. Některý lidi se bojí pít před jídlem, protože si myslí, že jim to bude řetit žaludeční šťávy a že to bude způsobovat problémy, ale hrozně hezky se k tomu vyjádřil třeba Alan Aragon na Instagramu svým, kde tam vlastně vysvětloval, že je to hloupost, protože kdyby voda jako ředila žaludeční šťávy tak moc, že by to způsobovalo nějaké problémy, tak nejhorší jídlo na světě by byla polívka a ty národy, které hodně jí polívky, tak by samozřejmě měly problémy, což tak ve skutečnosti vůbec není a národy, které jí hodně polívky, tak nemají žádný problémy s tím, že by špatně trávili nebo tak něco podobného. Takže první vždycky voda. Tak a co se týče prvního jídla, tak to je samozřejmě klasika, která vás asi nepřekvapí. Dávám si vajíčka. Vajíčka jim prostě 365 dní v roce. Nikdy mě neomrzí. Nevím, proč to tak je, ale jsem za to rád každopádně. Jenom si je dám možná trošku na jiný způsob, než je to úplně zvyklý. A dám si je s tortilou. Koupil jsem nějakou celozrnnou tortilu. Ne, že bych si teda myslel, že celozrnná tortila bude nějak výrazně lepší než normální tortila, ale vzhledem k tomu, že celozrnná stála úplně stejně jako ta normální, tak jsem samozřejmě vybral tu celozrnou. K tomu si dám ještě trošku šunky a potom to dochutíme nějakým kečupem nebo nějakýma jinýma podobnýma omáčkama. Tohle celé jídlo má nějakých 506 kalorií, zhruba 34 gramů bílkovin, 33 gramů sacharidů a 25 gramů tuku. Co se týče postupu, tak ten je poměrně jednoduchý. Vezmeme vajíčka a hodíme je na pánev. Zatímco si dělají vajíčka, tak vezmeme šunku, nakrájíme ji. Ale jsme ji tam pak mohli přidat. Šunky máme zhruba 20 gramů. A samozřejmě, že vajíčka ještě solíme. Tak a zatímco se dělají vajíčka, tak vezmeme tu tortilu a trošku ji pokapem vodou. A dáme ji na minutu do mikrovlnky. No a teď už nás čeká jenom velmi jednoduchý úkol. Prostě tam ty vajíčka namrsknem. Tak. A protože by mi to takhle suchý a rozhodně nechutnalo, tak samozřejmě musíme přidat ještě důležitou věc a to je kečup. Ten používám ze Stevie a to proto, že má méně kalorií než klasický normální kečup, protože má samozřejmě
menší obsah cukru. Jinak kečup, další podobné omáčky, ani zeleninu vlastně do svého příjmu nepočítám, jenom si v tom příjmu nechávám určitou kalorickou rezervu, většinou zhruba 100 kalorií, který počítám, že se naplnějí právě těma věcma, jako je kečup, jako je zelenina a jako jsou další dochucovadla, třeba sojová omáčka nebo podobný jiný rajčatový omáčky na bázi kečupu. Ještě přidáme nějakou zeleninu, ta je vždycky důležitá, to by měla být součástí skoro každého jídla, nebo aspoň každého jídla, který není sladký, že? Protože počítám, že když děláte ovesnou kaši, tak se tam asi nechcete cpát k tomu zeleninu, ale když máte nějaký jídlo, který je slaný, tak je určitě dobrý přidat tam nějakou zeleninu. Já tam dám klasiku, nějaký rajčata, okurka. Tak a to je celý jídlo. Takže jdem na něj. Tak a posnídaní je čas na ranní suplementaci. Co se týče suplementů, který používám ráno, tak je to multivitamin, konkrétně NexGen Pro, jednu kapsli, a potom maca a ashwagandha. Na maku a ashwagandhu nedám vůbec dopustit. Já nevím, jestli mají reálný účinek, anebo jestli to je jenom placebo, ale já se prostě po jejich suplementaci cítím líp, mám víc energie a jsem celkově takový klidnější. Takže používám už velmi dlouhou dobu a nemůžu si je vynachválit. No a co týče NexGenu Pro, tak podle mě je to jeden z těch nejlepších produktů, protože má vitamíny a minerály v kvalitních formách, dobře vstřebatelných a myslím si, že se vyplatí ho používat, zejména pokud jste v kalorickém deficitu. No a přišel čas na další jídlo, tentokrát to bude ovesná kaše s proteinem a s ovocem. Na ní vlastně potřebuju mlíko, protein, ovesné vločky, banán a kiwi. Postup je úplně jednoduchý, vezmu mlíko, nechám ho vlastně vařit, potom, když se bude vařit, tak do něj přisypu vločky, nechám to běžet do té doby, než ta kaše zhoustne. Jakmile bude hustá, tak ji vyndám, dám ji do misky, potom k tomu přidám protein a na to hodím to ovoce a máme hotovo. Tak. V tomhle jídle teda máme 200 ml polotučného mlíka, 30 g syrovátkového proteinu, potom 40 g vloček, 1 banán a 50 g kiwi. Celkem tohleto jídlo má 481 kalorií, 36 g bílkovin, 66 g sacharidů a 7 g tuku. Tohleto jídlo je zároveň i moje předtréninkové jídlo, protože vlastně za hodinku a půl mě čeká cvičení. Tak, jedeme na trénink s bráchou. Mě dneska čeká pull day, neboli záda a biceps. Teď cvičím v rozložení push pull leg 6x za týden a dneska mám vlastně poslední tréninkový den v prvním týdnu. A jenom jsem chtěl ještě dodat, co se týče mojí formy. Tak já jsem sdílel na Instagram teď fotku, kde jsem právě psal, že jsem skončil nabírací fázi a že budu teď redukovat tuk. A spousta lidí mi psalo, že je to zbytečný, že nemám redukovat tuk, že ta forma, kterou mám teď, je dobrá. A prostě mi přišlo zbytečný to, že budu redukovat tuk. No, já to chápu, vím, že někomu může přijít tohle množství tělesního tuku jako ideální, že někomu se třeba takováhle postava s tímhle množstvím tuku líbí, ale já to tak opravdu vůbec nemám a na mě tohle množství tělesního tuku, který mám, už je prostě moc, není mi to příjemný a cítím se mnohem líp, když mám menší množství tělesního tuku a právě z toho důvodu jsem se rozhodl, že ten tuk budu redukovat, protože se prostě takhle necítím dobře a není mi to takhle příjemný. Samozřejmě to množství tělesního tuku, který na sobě mám, tak pořád je podle mě ve zdravém rozmezí, takže pokud někdo třeba má takovouhle formu a je s tím spokojený, tak podle mě je to naprosto v pohodě. Jde v tomhle případě akorát o to, že mě osobně to není příjemný, já osobně mám radši větší vylisovanost i třeba na úkor objemu těch svalů. No nic, jdeme makat. Tak a máme po tréninku, řeknu vám jednu věc, která vás možná zaujme, a to sice, že já po tréninku v tuhle tu chvíli nedávám žádný protein, a to protože jsem schopný přijmout dostatečné množství bílkovin ze stravy a tím pádem nepotřebuju doplňovat po tréninku bílkoviny ve formě proteinu. Navíc vy všichni, co sledujete moje videa pravidelně, tak už stejně víte, že nevěřím na to, že by existovalo něco jako anabolický okno,
Není určitě pravda, že byste museli jít a bezprostředně po tréninku si dát do 15 nebo do 30 minut protein nebo jiný bílkoviny, abyste se přepli z katabolismu do anabolismu. Tímhle tím způsobem naše tělo nefunguje. A co se týče časování jídel, tak vlastně současní doporučení nám říkají, že bychom měli v ideálním případě chtít, aby naše předtréninkové a potréninkové jídlo od sebe nebylo vzdálené víc než 5 až 6 hodin. Což vlastně znamená, že pokud vy si dáte předtréninkové jídlo, potom za hodinu budete cvičit hodinu, tak vlastně po tom tréninku máte klidně 3 až 4 hodiny ještě na to, abyste si dali to vaše potréninkové jídlo. S tím, že je třeba ještě doplnit, že i tak časování jídel prostě hraje velmi malou roli, takže i když se vám tohleto nepodaří splnit a nebudete mít od sebe předtréninkové a potréninkové jídlo vzdálený maximálně 5 až 6 hodin, tak to pravděpodobně nespůsobí žádný zásadní problém a nijak výrazně se to neprojeví na celkovém vašem snažení. Já jim většinou tak 1 až 2 hodiny po cvičení, jak se mi prostě chce, jak na mě ten hlad přijde. A dneska si dám 400 gramů batátu, k tomu 150 gramů kuřecích prsou, zapečeme si to v troubě a uděláme si k tomu ještě takovej jogurtový dip. Tak postup tohle jídla je takovej, že vezmeme batáty, dáme je na pekáč. Já na ně používám koření farmářský brambor. Přidáme k ním cibuli. A dáme je do trouby zhruba na 20 minut na 200 stupňů. Tak a po 20 minutách přidáme k batátům ještě kuřecí prsa, okořeněný a pokapaný olivovým olejem. Tak a necháme to zase dalších 15 až 20 minut dělat a zatím si připravíme jogurtovou omáčku. Jenom jsem chtěl ještě říct, abyste si nemysleli, že takhle si vařím každý den, tak není to tak, záleží vždycky, jestli v daný den mám víc času nebo méně času. Když mám méně času, tak většinou volím hodně rychlý varianty, aby mě nezdržovaly, kolikrát si třeba vařím na víc dní dopředu, ale hodně často k obědu používám tuňáky a k tomu třeba jenom rejži, kterou vždycky hodím do rejžovaru, nastavím si to, jdu si třeba dělat práci, pak se po 15 minutách vrátím, vezmu si rejži, dám si do misky, k tomu hodím tuňáka, zaleju to olivovým olejem, dám na to nějaký kečup, hodím k tomu zeleninu a mám prostě strašně rychle vyřešený oběd, což je v některých dnech, kdy jakoby mám víc práce, tak je to pro mě velmi praktický. Dneska jsem vám chtěl ukázat takový spíš jako jídla, který si dávám ne tak často, ale který jsou podle mě zase trošku zajímavější. To není jenom obyčejný smíchání tří věcí dohromady. Tak a na dip budeme potřebovat 65 gramů řeckého jogurtu, 7 gramů medu, citronovou šťávu a chipotle nakrájený. Chipotle je věc, kterou jsem si teď hodně oblíbil. Dávám jí do spousty jídel. Takovou zajímavou chuť, ale mi to hrozně vyhovuje. Zamícháme a pak to vlastně hodíme na to kuře. Tak a jídlo máme hotový. Ještě jsem k němu přidal 40 gramů avokáda a celkem má tohleto jídlo 707 kalorií, 49 gramů bílkovin, 90 gramů sacharidů, 16 gramů tuku. Tak a máme tu čas na odpolední svačinu. K tý mám dneska 250 gramů bílého jogurtu, k tomu 30 gramů granoly s klikvou od Country Life, což je potravina, kterou jsem si poslední dobou hodně oblíbil, hodně mi chutná. Je to zase takový zpestření oproti obyčejným vločkám, s tím, že teda já si ji stejně ředím trošku vločkama, protože ona je poměrně drahá, takže v tomhle jídle si dávám 30 gramů granoly a 20 gramů ovesných vloček, nakombinuju to a ještě k tomu přidám vždycky 15 gramů proteinu, zamíchám a mám skvělý jídlo k odpolední svačině. Zároveň při odpolední svačině je vždycky ideální čas podívat se na to, co je novýho ve světě fitness. Teď jsem koukal, že vyšla zase nová studie, na který se podílel Brad Schoenfeld, která vlastně zase naznačila, že je lepší, když člověk má pevně daný tréninkový program, kde se snaží každý týden dosahovat progresivního přetížení, než když člověk se snaží každý týden šokovat svaly a vymýšlet pořád nový cviky a furt to měnit. Ale o tom si zase povíme někdy příště, já o tom zase určitě někdy natočím nějaký další video. Tak a máme tu čas na předposlední jídlo dne, což je moje první večeře.
Tohleto jídlo obsahuje vlastně nejvíc kalorií, je největší z celého mýho dne. A to proto, že já mám největší hlad večer, tak jsem tomu samozřejmě podřídil i svůj režim, svůj příjem. Určitě není pravda to, že by člověk po 6 nebo po 8 hodině večer nesměl jíst žádný sacharidy nebo že by nesměl jíst vůbec. Je to hloupost, pokud vám vyhovuje jíst večer větší porce, klidně jeste večer větší porce, jde prostě jenom o to, abyste měli správný celkový denní příjem. A mně to prostě takhle vyhovuje, takže to takhle dělám. Jinak, co se týče toho jídla, je to teda hovězí mletý maso, což je kvalitní zdroj bílkovin. Hovězí maso obsahuje i kreatin poměrně ve velké míře. Já používám mletý z toho důvodu, že nemám rád stejky, nemám rád prostě to maso, když je v celku, víc mi vyhovuje, když je to mletý. Smíchám to vždycky v misce s rejží a mám to poměrně jako jednoduchý. Co se týče rejže, tak zrovna teď to mám navážený tak, že mi to vychází přesně na jeden pytlík, to znamená 120 gramů, takže to vždycky vezmu, jenom to hodím vařit, za 14 minut to mám hotový. A co se týče masa, tak to vám ukážu, jak ho dochucuju a jak mi to nejvíc vyhovuje. Hovězí maso vždycky dělám tak, že do něj kápnu trošku vody, nedávám tam vlastně žádný tuk, potom tam přidám trošku cibule a česneku a počkám, až se to začne dělat. Ono potom to maso pustí taky šťávu, pustí asi i tuk, což já vždycky z toho potom vyleju. No to si ukážeme. Tak, toho hovězí už pustilo vodu, takže tu z toho teď vyleju. Tak. Tak a teď tam přidám koření. Teď používám tohle burrito. A ještě tam dám sojovou omáčku. Ještě tam pak dávám jednu věc, kterou jsem vám chtěl ukázat, ale bohužel mi zrovna došla. A tou věcí jsou kyselý okurky. Strašně by mě zajímalo, jestli to někomu z vás bude chutnat tahle kombinace. Schválně, pokud na to budete mít nervy, tak zkuste udělat tenhle ten recept a ještě do něj v téhle fázi hodit kromě koření a sojové omáčky ještě na maličký kousky nakrájenou kyselou okurku. Mě tahle kombinace strašně chutná, ale trošku si myslím, že většině lidí asi úplně chutnat nebude. Každopádně, já tam místo kyselých okurek přidám ještě jednu věc a to je chipotle. Moje oblíbené chipotle. Tak. Tomu dodá takovou poměrně ostrou chuť. Se to v tom hezky rozpustí za chvíli a bude to dobrý. A máme to hotový, takže jsem vzal rejži, vyklopil do misky a na to jenom hodím tu směs s masem. Já obecně nejradši jako de facto kterýkoliv jídlo dejí z misky, tak ho nejradši z misky, nevím proč, ale nejvíc mi to vyhovuje. Jo a ještě k tomu dám 10 gramů, vlastně 15 gramů olivového oleje. Tak. A ještě přidám trošku soli. A na závěr k tomu přidám na dochucení zase kečup se steví a rajčata. A to je vlastně celý moje jídlo. Tohleto jídlo nebo jídlo na tenhle ten způsob mám opravdu strašně rád. A zase nejvíc mi to vyhovuje v tom, že když si dám takovýhle jídlo, tak jsem schopný třeba při tom jezení toho jídla i něco dělat. Jo, že nemusím se soustředit vyloženě na to jídlo, ale buď si třeba něco dívám, nebo si něco čtu, nebo něco tvořím. A u toho mám říci, jo, ládu to do sebe. Abych nezapomněl, tak tohle jídlo má 913 kalorií, 54 gramů bílkovin, 102 gramů sacharidů a 33 gramů tuku. No a máme tu 11 hodin večer, což znamená jednu jedinou věc, a to sice, že já si jdu dát svoje poslední jídlo dne, což je dneska konkrétně 350 gramů řeckého jogurtu, 150 gramů manga a 10 gramů sedovátkovýho proteinu. Já jsem vlastně dokonalý příklad toho, že jíst sacharidy pozdě večer vůbec ničemu nevadí.
Nehledě na to, že na to máme samozřejmě i studie, které taky prokázaly, že vlastně to, na čem záleží, je vždycky celkový množství kalorií, který za den přijmete. To rozhoduje o tom, jestli budete nabírat, hubnout nebo si udržovat svoji hmotnost. A to, kdy sníte tyhle ty kalorie, jestli to bude brzo ráno nebo pozdě večer, je už v zásadě jedno. A to samé se samozřejmě týká sacharidů, jo? Kalorií ve formě sacharidů. Je úplně jedno, jestli ty sacharidy budete přijímat ráno, dopoledne, anebo pozdě večer. Vždycky záleží na tom, jak vám to bude vyhovovat. A mě prostě vyhovuje jíst večer hodně jídla i hodně sacharidů a nemám s tím jediný problém. Vůbec to neznamená, že bych nějak tloustnul nebo že by se moje postava zhoršovala. Dělám to tak i právě v redukční fázi, jako třeba teď. A úplně skvěle jsem schopný redukovat tuk a nemá to žádný negativní vliv. Nehledě na to, že konzumace sacharidů večer před spaním může mít i svoje výhody, a to třeba v tom, že to může zlepšovat váš spánek, může vám to pomáhat s nás usnout například. No ale v tomhle jídle samozřejmě nejsou jenom sacharidy, jsou tam i bílkoviny, konkrétně 43 gramů bílkovin, které jsou převážně pomalu stravitelné, protože jsou z řeckého jogurtu, který obsahuje převážně kasein, a pomalu stravitelný bílkoviny večer před spaním jsou dobrý z toho důvodu, že samozřejmě vám pomáhají stimulovat syntézu bílkovin ve svalech v průběhu celé noci, což znamená, syntéza bílkovin ve svalech je vlastně anabolický proces. Proto je dobrý si dávat nějaký takový pomalu stravitelný bílkoviny večer před spaním. Ale zase pokud třeba vám nevyhovuje jíst večer před spaním jídla jako je řecký jogurt nebo obecně nějaký mléčné výrobky a který obsahují kasein, tak už to, když si dáte třeba jenom maso, tak to je poměrně pomalu střebatelná bílkovina a může to pravděpodobně posloužit dost podobně jako právě ten kasein. Ale abych to ještě shrnul, tak tohle jídlo teda má nějakých 312 kalorií, z čehož, jak jsem říkal, 43 gramů je bílkovin, 31 gramů jsou sacharidy a jsou v tom vlastně 2 gramy tuku. No a takhle teda vypadá můj jídelníček, nebo respektive jeho dnešní verze, protože můj jídelníček se samozřejmě liší z den na den, protože zařazuju různé varianty, střídám to zejména u dopolední svačiny, obědu a odpolední svačiny, tam je to jako hodně variabilní. Večeři, druhou večeři a snídaní, ty nechávám docela dost podobný. U snídaně akorát měním občas přílohu, to znamená nepoužívám tortilu, ale používám třeba chleba. A u druhý večeře měním zase ovoce, že nepoužívám třeba mango, ale používám jahody. Jinak teda snědcem zhruba 3400 kalorií, což je poměrně velký množství kalorií. Já počítám samozřejmě s tím, že jak budu redukovat tuk, jak budu hubnout, tak budu muset ty kalorie stahovat, ubírat, protože jednak vlivem takzvané metabolické adaptace se bude můj metabolismus v průběhu toho hubnutí mírně zpomalovat, což je prostě běžná věc, to se normálně děje, když hubnete, jste v deficitu, tak váš metabolismus se mírně snižuje, takže já na to budu muset reagovat tím, že budu ubírat kalorie, a stejně tak vlivem toho, že budu ztrácet hmotnost, tak moje tělo bude mít nižší kalorickou potřebu a já tím pádem budu potřebovat méně jídla, takže určitě počítám, že budu ubírat. A to jenom byste věděli, abyste si nemysleli, že udělám dokonalou formu na 3400 kaloriích, s tím úplně nepočítám, ale jsem si jistý, že 1-2 kila na této kalorické hodnotě schodím, protože mám poměrně velký výdej. No, potom jsem ještě chtěl říct, že já teda vlastně v tuhle chvíli jim 6 jídel za den, ale není to tak, že bych si myslel nebo věřil tomu, že 6 jídel za den je lepších než jíst třeba 3 jídla za den. Pokud vezmete 3400 kalorií, tak je úplně jedno, jestli je rozdělíte do 3 velkých jídel nebo do 6 menších jídel. V oboje má úplně stejný efekt na hubnutí. To, proč já používám 6 jídel, je proto, že v tuhle chvíli, jak jsem po té nabírací fázi, tak prostě nejsem schopný sníst velké množství kalorií na jednou, na posezení. Prostě mi vyhovuje víc, když to mám rozdělený a jim to po malých částech. Ale vím, že jakmile budu chvíli v deficitu, tak moje tělo v uvozovkách vyhládne a prostě začnu mít větší hlad, větší chutě k jídlu, a v tu chvíli už pro mě nebude problém sníst na posezení větší porci. A v tu chvíli právě pro mě udělám to, že snížím počet porcí na 4 nebo maximálně na 5. A to proto, že mě samozřejmě taky vyhovuje jíst menší množství porcí za den, a to proto, že strávím menší čas přípravou těch jídel a tím pádem se můžu třeba víc věnovat práci nebo nějakým smysluplným věcem. Ale jenom v tuhle chvíli prostě bych asi nebyl schopný sníst jako ty větší porce, tak proto to mám rozdělený do víc menších porcí.
No a to už je pro tohle video, volím je všechno, už začínám být unavený, takže to radši skončím. Děkuju vám, že jste se dívali, doufám, že tohle video pro vás bylo přínosné. Pokud se vám líbilo, určitě na ní hoďte like. Pokud tu máte přihlášený odběr a tyhle videa vás baví, no tak určitě klikněte na odběr. A zároveň doplním, že jsem coach, což znamená, kdybyste chtěli poradit se svým jídelníčkem, nebo byste chtěli ode mě sestavit tréninkový plán, chtěli byste zkrátka makat pod mým vedením a dosahovat svých cílů, ať už je to nabírání svalových hmoty, hubnutí nebo zlepšování silových výkonů, cokoliv, napište mi na tenhle ten e-mail, najdete ho i v popisku pod tímhle s tím videem a já se vám moc rád budu věnovat a moc rád s vámi navážu spolupráci a pomůžu vám dosáhnout vašich cílů. Zároveň na shopu kulturistika.com, což je shop s doplňkama výživy a s dalšíma fitness věcma, tak tam můžete využít slevový kód PECKA5, tím dostanete 5% slevu na váš nákup a mě vlastně 5% z toho nákupu taky podpoříte. Díky, že jste se koukali, já, nebo respektive my, protože tady mám ještě kamarádku, se s váma loučíme a těšíme se na vás zase příště v nějakém dalším videu. Ahoj!